Čeká, já jsem to zapomněla, ale diskolku jste. Násedlovic, takže násedlováček nás teď čeká. Mám pocit, že vám ukážu, jak se hrají na louce. A po ní bude následovat Denkov Jánek. Takže, děcka, pojďte na pódium. Bye.
pojďte sem, mlynáři.
Kluci, nechte toho! Andoričko krásná, kde si husy pásla? Pásla sem je u hájička, husy zašli do lesíčka.